taky došlo. Já prostě ty potky, vole, nejdou. Jsi mě chtěla očurat, jo? Ne, já jsem, mě se nechcelo běžet za tebou, takže jsem... Kukukukukukukuku. Pras. Hej, moje. Mě zůstala půlka, no. No ale já ani nevidím, že by si ma toľko hitovala, chápeš? A pozriem si na hapka a pol HP. No a to mi ale udělal von teď, jo? Že prostě najednou jsem neměla, vole, hapka. Tak teraz si sama dobre dala do kombi. Zase hunger. Ale... No, no kotva! Co? Hej! Co? Počkej, na kolik mám speedku? 40 sekund ještě. No pojď. Nejde trafit. Ano, fakt to přidá víc, když to házíš před sebe prostě. No pojď. Tyči. A jeba. Au. Tyhle tohle. Dobře, nechám tě. Pavad. Já jsem na blízko, ale už nemám dobrý aim. Umřu. Na kolik máš ten fofko teď, Dani? Fofko? Nevím, počkej. Občas. Na pro mám, ne. Úplně jo, já mám na 100 daný. Ne, 102, tak dáme 100, jo, obě. Budeme si to postupně snižovat. No, konský kokot. Bačokár! Ale keď máš tu speedku dvojku, tak je to fakt humus. Keď máš ještě pro a speed 2, tak to je jako bez... ...mustokera. No pojď. Tak jo. Hej, teď jsi mi dala kombo. Teda kámo, si dostala, ale dobré. Kámo, teď jsi mi dala kombo, vole. Teď nevím, vole, vůbec, která bije. Dobrý. Tak toto bude sranda zase, která mini za to. Máme Iron Brnko, hej. Počkaj, dáme si, daj si zlaté. Dobré, mám. No pojď. Co? Kolik ti zůstalo? Mi hápko a pol. Vale. Ať jsme na tom stejně. Zatím mi ještě neuberá. To už. Třeba to je, jak když hraješ na piano, ta klávesnice. Aaaa, můj prst. To je dobrý tuto, no. Já tady mám tu armor, no. Já taky. Ok, jo. Teď budeme tak dlouho, dokud nesežerem všechny jamka nebo co. Píčo, už to nemáš helmu, daj si. Jo, a mi se rozbije všechno za chvíli. Co ty? Proto jsem si to dala dole, dala jsem si dole. Počkej, tak já taky teda. A buglo mi jabko i tady, jako odě. Já si prdel. Mám 59 teď. Jako stojíme oproti sebe a iba sa bijeme. Já nevím, až viac sekunda. Tak to je hustý. A můj prd, já jsem měl... Svaloku, jak svín! Teda jsem dala kombo, fajn, ne? A počkej, je to block hit, když zkusím. Neskusím. Nestihla jsem. Čože? Nestihla jsem to sežrat. Prst. Zase prut, jo. Však já ho nepoužívám i tak. Jo. A ty máš, nemáš. A bez spítky, ty vole. No veď to, že. Já jsem bez pitky auto.
No, že som so spýtkou nebola, ale aspoň viem ísť. Ej si taký. No, mám pol hátiek, no. Ja som ja, no, pod tým kušlím. Hej! To taky neumím, ale... Čo, ja neviem s tým rukom. Čože? Že jdu do boku. Piči. Tři hápka. Tři, nebo dvě a půl, no, tam bylo. Pojď. Jaj, kožený armor. Archer, to bude na druhé kámo. Night vision, co to nepotřebuje, co je když kouš? Vidím. Night vision, nebo co? A to nepotřebuju, když mám vole gamu, ne? A proč to počkej, a ty se budeme se jako budeme střílet jenom, jo. Tak ty krá, nevím, kde v prde, aha, už tě vidím. No, tak aspoň to, se nacvičíme look. Tohle bude na dlouho jako. Už, kolik ti to ubralo? Jedno stadiečko, teraz dve. Tři dokonce. Kuk. A tam. To si. Tak to raz to bylo tak vela. Jo. Já neumím s tím lukom. Jo, teď mi to ukazuje, 6,5, 5,5. Taky ne. Hej, ty šípy, počkej, ty šípy jsou buglí a ty je máš tady, vidíš to? Ne. Já ho vidím vedle tebe, ten šíp. To je jako kotina. Je, no. To sa bohu spamery majú, čo, v čom vyžívať. Ja ťa neumím trafiť tým hlúpim lukom. Taky ne. Stoj chvíle. Hej, to si... Vypočítala. Já fakt už, vidím ty šípy buglí, ale to je hustý. Tak pojď. Počkaj, chceme já sebe. Sama trafí. Sebe? Nic. Nejde to. A? Jde. Jo? Musíš míň, že jo? Ne, tak hodně. Jo. Ten ksicht. Ještě. Zdachnu. Já tě ubiju jabkem, můžu tě ubít jabkem. Jo.